Všichni si pamatujeme moment, kdy zemřel Lord Voldemort a skončila tak druhá kouzelnická válka vítězstvím dobra. Z knížek ale jen víme, že se o 19 let později setkali hlavní postavy na nástupišti 9 a 3 čtvrtě, ale co se dělo dál, jsme se nedozvěděli. Příběh ale zdaleka nekončí zde a proto se v dnešním videu podíváme na to, co čekalo kouzelnický svět po konci příběhu mladého kouzelníka. Pokud se chcete dozvědět i nějaké informace navíc, tak se dívejte až do konce videa, protože budete mít možnost vyhrát 3 knížky ze světa Harryho Pottera. Začneme tím, co se stalo bezprostředně po bitvě. Ve Velké síni v Bradavicích probíhaly oslavy vítězství a mrtvé tělo Toma Riddla bylo odklizeno stranou. Co se s ním pak stalo, nevíme, ale za to s jistotou můžeme říct, že poslední část rozpolcené duše pána zla zůstala navždy v limbu a nemohla do posmrtného života, protože nebyla v celku. Lorda Voldemorta tak nakonec potkal horší osud než obyčejného smrtelníka. Když už se bavíme o smrti, tak musíme zmínit oběti, které padly při bitvě o Bradavice. Na samotnou školu se ale zaměříme až později ve videu. Na straně Fénixova řádu, bradavických studentů a učitelů a obyvatel Prasinek padlo přibližně 55 kouzelníků, ale oficiálním seznamem byla padlá 50. Kouzelníků se nachází v tomto seznamu méně, protože vznikl bezprostředně po konci bitvy a řada těl nebyla doposud nalezena kvůli rozsáhlosti bradavických pozemků. Ze seznamu známe jen jména lidí, které Harry znal, a to Severus Snape, Fred Weasley, Colin Creevy, Levandule Brownová, Vincent Krabbe, Remus Lupin a Nymphadora Tonksová. Na seznam nepatřili smrtijedi a Remus Lupin byli jedinou obětí, která byla na listu i přesto, že se podle ministerstva nejedná o člověka. Podle očekávání dopadly pak mnohem hůř smrtijedi. Po válce jich bylo nejméně 20 zabito a zbytek jich byl uvězněn v Azkabanu. Jedinou výjimkou byli Malfoyovi, kteří se vyhnuli vězení díky tomu, že Narcisa v zapovězeném lese sama hodně riskovala a lhala Lordu Voldemortovi o tom, že je Harry Potter mrtvý. Zbytek smrtijedů v Azkabanu na tom ale nebyl tak špatně, protože z něj byli odebráni mozkomoři, aby nemohli být použiti jako způsob nátlaku na odpůrce ministerstva. Za změnou stál Kingsley Pastorek, který byl hned po porážce Voldemorta jmenován dočasným ministrem kouzel. Na této pozici pak zůstal i později, když si získal důvěru a stal se stálým ministrem. Měl tak prostor na řadu změn, které chtěl na ministerstvu provést. Kromě změny azkabanských strážní se tak jednalo o reformu odboru bystrozorů, se kterou mu pomohl nový vedoucí bystrozorů Harry Potter. S nápravou kouzelnického světa po válce pomohl zase Percy Weasley, který také zaujal vysoké místo na ministerstvu. Překopání starých způsobů pak završíme zrušením a přepsáním řady zákonů, které nadržovaly čistokrevným kouzelníkům. Zásluhu na to měla zase Hermiona Grangerová. Ta také nahradila v roce 2020 Kingsleyho Pastorka jako ministra kouzel. A ještě nevymysleli kouzlo, který by naše Hermiona nesvedla. Bože. Hermiona byla také Stryja jediná, která se po válce vrátila do Bradavic. Rozhodla se proto ale dobrovolně, protože Kingsley umožnil všem, kteří se účastnili války proti Voldemortovi, aby přeskočili ročník, který strávili bojem proti zlu nebo schováváním před labky. Podle něj bylo totiž to, že zvládli přežít dostatečným důkazem jejich kouzelnických schopností. Hermiona kromě pomoci s protimudlovskými a protičistokrevnými zákony pracovala také chvíli na odboru pro dohled nad kouzelnými tvory. V této době se také věnovala spožůsu a bojovala za práva nejen domácích skřítků. Zanedlouho se ale přesunula do odboru pro uplatňování kouzelnických zákonů, kde už se věnovala reformám. Přeložila také ze starodávných run bajky Barda Beedleho, které můžete díky sponzorovi dnešního videa vyhrát. Na webu vydavatelství Albatros totiž právě můžete sehnat v akci box Bradavická knihovna. V něm se nachází už zmíněné bajky Barda Beedleho, ve kterých jsou kouzelnické povídky, které musí znát každý mladý čaroděj spolu s komentářem od Albuse Brumbála. Kromě bajek najdete v boxu i knížku Fantastická zvířata, jejíž autorem je Mlok Scamander. Jak už název napovídá, tak na vás čeká řada kouzelných stvoření, u kterých najdete kromě jejich obrázků i informace o tom, kde se vyskytují, jak se chovají a spoustu dalších zajímavostí. Poslední knížkou a nezbytností pro každého fanouška Fanfrpálu je pak Fanfrpál v průběhu věku, ve kterém je popsán Fanfrpál od A do Z. Já sám ze všech tří knížek čerpám informace do videí, takže pokud se chcete dozvědět víc o světě Harryho Pottera, tak běžte na www.albatrosmedia.cz nebo klikněte na odkaz v popisku. Jeden z vás má ale díky Albatrosu možnost vyhrát bradavický box, který Musovi donesou až přímo ke dveřím. Pokud se chcete zařadit do soutěže, tak napište do komentáře, kterou knížku z boxu byste si nejraději přečetli a za 2 týdny jednoho z vás vylosujeme. Hermioně, Jean Grangerové, tímto odkazuji svůj výtisk bajek Barda Beedleho. Stryja jsme si nezmínili ještě Rona.
Ten se stejně jako Harry stal bystrozorem a pomohl s reformou, ale po dvou letech se rozhodl přidat k Georgeovi, se kterým udělal z obchodu kratochvilné kouzelnické kejkle ještě větší fenomén, což mimo jiné zaručilo Weasleyovým kupy galeonů. Ron si také samozřejmě vzal Hermionu, se kterou měl dvě děti, Rose a Huga. Harry se zase oženil s Ginny a spolu vychovali tři děti. Jamese Siriuse, Albuse Severuse a Lily Lenku. Ginny se stala profesionální fanfarpálovou hráčkou za tým holiheckých harpií, ale ještě před narozením dětí se rozhodla profesionální ligu opustit. Fanfarpálu se věnovala alespoň jako korespondentka do denního Věžce. Zmínili jsme se také o Lily Lence, která má své druhé jméno po Lence Láskorádové. Mnoho fanoušků by si mohlo myslet, že se Lenka provdala za Neville, který chtěl při bitvě o Bradavice vyznat lásku. Nakonec ale jejich vztah nedopadl a s Lenkou se oženil Rolf Scamander, vnuk Mloka Scamandra, a Neville se oženil s Hannah Abbottovou. Neviděl jsi Lenku? Lenku, miluju jí, musím jí to říct, když budeme do svítání oba mrtví. O postavách jsme si ale řekli už hodně informací a pokud jich chcete slyšet víc, tak se podívejte na minisérii, co se stalo s postavami z Harryho Pottera. My tak jdeme na další věci, které se odehrály. Všichni si určitě pamatujeme například moment, kdy Harry upustil kámen mudrců a vydal se na smrt. Jedna z relikví ale zůstala už navždy v zapovězeném lese, protože jí zadupalo stádo kentaurů, které se pak hnalo k hradu a Harry se rozhodl ji už nehledat. Kromě kamene ale Harry po smrti Voldemorta ztratil i možnost mluvit hadím jazykem, protože v něm už nebyla část jeho duše. Co ale Harry naopak získal, byl vztah s jeho bratrancem. Nedalo se říct, že bratranci byli přímo přátelé, ale spolu se svými dětmi se navštěvovali a neměli se problém už normálně bavit. Poslední informace, kterou si o Harrym řekneme, je, že se nesnažil po konci války stát zvěromágem, protože chtěl svůj čas věnovat jiným, pro něj důležitějším záležitostem. Po konci války byl rozpuštěn Fénixův řád, protože už nebyl potřeba kvůli tomu, že Lord Voldemort už doopravdy zemřel. Jeho následovníci neboli smrtědi už také neměli na rukou znamení zla. To se změnilo na jizvu, která je už nebolela nebo nepálila. Přeměněná známka ale nešla odstranit a tak zůstala kouzelníkům až do konce života. Do starých zajetých kolejí se zase vrátil Jinotaj, který pod taktovkou Xenofilia Láskoráda publikoval příspěvky o různých, občas neexistujících stvořeních. Dnešní video pak zakončíme v Bradavicích, ve kterých jsme i začali. Ředitelkou této školy se stala Minerva McGonagallová a bylo také potřeba znovu sehnat nového učitele obrany proti černé magii. Protože už ale byla konečně zlomena kletba, kterou na tuto pozici seslal Tom Riddle, tak mohl nový učitel zůstat na svém místě více než jeden rok. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na odběr, aby vám už žádné další podobné neuniklo a nezapomeňte se podívat na web vydavatelství Albatros, kde najdete Bradavickou knihovnu se třemi knížkami o kouzelnickém světě.